Tak přátelé, já jsem vám slíbil takové nějaké úryvky z velké diskuze na tom serveru o platformě Echo, jo, kterou vede tady vlevo Dalibor Balšínek, a tak tady to vám to představuju. Jo. Bylo to zajímavé, byl tam pozván ten plukovník Otakar Foltín, že? Taký ten šéf strategické komunikace vlády, nebo jak se to jmenuje. Tak si to, já mám z toho vyboru jenom to, co je zajímavé. Oni tam diskutovali dlouze o svobodě projevu a o tom, jak byl zatčen Pavel Durov, to znamená majitel a zakladatel sítě Telegram, která má přes 900 milionů už uživatelů, a on byl zatčen ve Francii, neboť má snad francouzské občanství také, a je okolo toho veliké pozdvižení. Tak první úryveček. A tady na to téma s námi přišel diskutovat šéfredaktor Echa a přítel svobody slova Dalibor Balšínek. Dobrý den. Šéf strategické komunikace na úřadu vlády Ota Foltín. A přítel svobody projevu Ota Foltín. To se uvidí. Takže pánové, je to útok na svobodu slova, nebo je to výpad proti organizovaným zločincům a teroristům? Začneme třeba u pana plukovníka. Aktuálně v Evropě máme největší prostor pro svobodu projevu, jakou jsme kdy v historii měli. Tak jste slyšeli. Držte huby, máte největší svobodu projevu. A zatčení Pavla Durova jednoznačně nijak nesouvisí se omezováním svobody projevu, ale je to čistokrevně i z hlediska procesního pokus alespoň nějakým způsobem regulovat prakticky naprosto volné pole na aplikaci Telegram, kde se fakticky nekontrolovaně domluvali jak představitel Islámského státu, tak teroristé, tak aktuálně například ruští vojáci na Ukrajině. To znamená, znovu, nikdy jsme neměli tak širokou svobodu projevu, jako máme teď. To, co standardně čtu od pana Balšínka, nebo co říká pan Vávra, tak je normální s prominutím lhaní o tom, že tady hrozí nějaký strašný omezování občanských práv, a přitom je to přesně obráceně. Přitom opravdu nikdy jsme neměli tak širokou svobodu projevu, díky bohu za to. Zůstane zachována, nikdo tady na ní nesahá. Tak slyšíte, přátelé? Jo, máte nejširší svobodu slova, jakou jste kdy měli, říká pan plukovník Otakar Foltín. A předbíhat se v tom můžeme, ale ten zásadní názor máme stejný. Svoboda projevu je jedno ze základních práv, jedno z nejdůležitějších práv, jaký občané mají. Ale primárně je to obrana občana proti státu, aby stát nemohl sankcionovat lidi za to, co si myslí, říkají, za to, co publikují, co natáčí. To je dojemné, vidíte. V pořádku. Není bez břeha. Svobodu projevu nemají pedofilové, svobodu projevu nemají islamisté, svobodu projevu nemají teroristé a svobodu projevu nemají algoritmy sociálních sítí. Svobodu projevu nemá umělá inteligence. A celý ten problém, pokud to teďka dáme k těm sociálním sítím, spočívá v tom, že algoritmy sociálních sítí, aby vás udrželi na aplikaci... Vidíte, Dalibor Balšínek kroutí hlavou, že ne? ...tedy, aby vám prodávali reklamu, tak algoritmicky multiplikují negativní emoce. To je, ale sociální sítě nedávají prostor pro svobodu projevu. To není jejich důvod. Důvod existence médií je primárně proto, aby se lidé mohli svobodně vyjadřovat a aby dostávali informace. Existence sociálních sítí je šíření reklamy. A tudíž oni jsou platformou, nikoli v někým, kdo ověřuje informace. A bohužel ten stávající úzus je takový, že platformy neodpovídají za obsah. Vy za obsah odpovídáte, na platformy nikoliv. A my se tu bavíme o tom, jestli tato svoboda má být neomezená. A konkrétně v případě Telegramu, který z technických důvodů, nechci být detailu, ale z technických důvodů opravdu byl doslova rejdištěm pedofilů, kriminálníků, obchodníků s drogami, ale i islamistů, Islámský stát tam velmi dlouho měl. To se můžeš podívat, jak jsou úplně normální. Já se tady musím vyjádřit docela, docela nehoráznému vyjádření o tom, že já nebo pan Vávra lže. Pokud si myslíte, že lžu, tak mi to musíte dokázat. Jo. Já nelžu. Jo. A vy byste si trochu měl dávat jako pozor na tady tyhle ostré jako vyjádření. Jo, jako tvrdíte, že je ohrožena svoboda projevu, tak lžete. To není pravda, není ohrožena. Samozřejmě, že vidíte. Není ohrožena. Ale podívejte, žijeme v ráji. Prostě bude projednávat případ jedné paní na úřadu v Prostějově, která bude stát před přestupkou komisí za to, že kritizovala vládu. A co prosím napsala, abychom se byli konkrétně? Já přesně nevím. Ale že nevíte. Moment, nechte toho. Viděli jsme ten Je dopis, kdy je pozvaná, kdy
kde je pozvaná na úřad, kde bude vysvětlovat, proč kritizuje vládu. To je demokracie. Jste to ještě nepochopili. Je to spodně tu policie. Dneska ten případ poměrně bude mediální. Ale když nevíte, co napsala, a vám to vadí, když nevíte, co napsala. Tak řekni, co napsala, můžeme se o tom bavit. Já nevím, co napsala, ale vím, že bude vyšetřována, proto se o to budeme zajímat. A není možné, aby úřad napsal, že si předvolává občana za to, že kritizuje vládu a že to má vysvětlit. To je absolutně nepřijatelné. Je to demokratické. To, co jsem viděl, co lidi píšou, že napsala, tak to byl takovýto klasický fialový hnus, blablabla, žádný výzvy k tomu, že mají někoho pověsit, tam nebyly. A ani v tom jako zdůvodnění od té policie není napsaný, že vyhrožovala někomu smrti nebo vybízela k násilí, tam je napsaný, že kritizovala vládu. Takže jako ten samotný úřad jako říká, že jí za to, že kritizovala vládu. Pokud kdokoliv by měl dokládat to, že kritizuje vládu a byla by předmětem šetření jakéhokoliv úřadu, jenom kritika vládu, je to špatně. No to se bude říct prostě... Vidíte, jak je demokrat, pan plukovník Foltín. Ale vy nevíte, co řekla. Ale to v tuhle chvíli pro mě není podstatné. Já řeším to, že ta žena, a to bude pravděpodobně zveřejné, co ta paní jako řekla, ale bude se s ní projednávat přestupek, který je definován v tom dopise, v úředním dopise, za to, že kritizovala vládu. Jak to konkrétně bylo, to se asi dozvíme. Pan Blošinek, ale já s vámi souhlasím v tom, že kritika vlády je v pořádku. Kdokoliv může, dokonce musí kritizovat vládu. Kritika vlády je součástí demokracie, nezbytnou součástí demokracie. Ano, může kdokoliv kritizovat vládu, jenom ne Fialovu vládu, víte? Pokud byste, ale vy nevíte, co řekla. Pokud ale by to bylo to, není podstatné, pokud by to řekl, je úřední dokument, kde je vyzývána, že bude vysvětlovat, proč kritizuje vládu. A dozvíme se, jak to bylo. K vaší první tezi, abych se k tomu vrátil. Poradím, že nemusí nikomu zdůvodňovat, proč kritizuje vládu. Je to jejich právo. No to se tak přijde k tomu úřadu a řekne, já vám nemusím vysvětlovat, proč kritizuje vládu, protože mám na to právo. Už jako předjímáte. Nejdřív paní jako tam přijde a bude to vysvětlovat. A už samostatný právník. A já vám říkám, že občan normálně sdělí, že má právo kritizovat vládu a má právo. Už samotný fakt, že to jde vysvětlovat, je absolutní novum, které dříve tady nebylo. A já vám říkám, že občan normálně sdělí, že má právo kritizovat vládu a má právo. Už samotný fakt, že to jde vysvětlovat, je absolutní novum, které dříve tady nebylo. Já nevím, jak dlouho vy jste, před rokem 89. No přece tak, do té doby se trochu jako vracíme. Moment, já nedokončím myšlenku, to je svobodě slova. Ta svoboda slova není jako, že největší jako v současné době. To je od roku 89. A tady se míchají dva pojmy. Tady je jako jenom větší možnost šíření těch informací. To jsou dva naprosto rozdílné pojmy. Ale lidi si zašli fakt unávat. Na úřadě, spodně tu policie, spodně tu policie. Ale pánové, mluvte jenom jeden takhle. Spodně tu policie, že kritizoval vládu. Pane Bošek, absolutně nepřijatelné. Že jako právník, té paní klidně osobně poradím, pokud po ní bude chtít jakýkoliv úřad zdůvodnit, proč kritizuje vládu, tak ona řekne, protože můžu. Za 30 let jsem nic takového ještě nezažil. A znovu. A já vám ukazuju jako doklad toho ohrožení svobody slova. Podívejte se, co se stalo včera ve Francii, kdy byly zakázány účty některých konzervativních anebo řekněme pravicových serverů. Vznikla obrovská petice, část uvolnili, část jako naopak zavřeli. Vy to jako nesledujete tady tyhle věci? Já to samozřejmě sleduju. Ale znovu. To je demokratický západ, krachující západ, víte? Vy jste tady otevřel a ilustrujete údajnou ohrožení svobodu projevu jedním případem, který neznáte. A těch případů je nebezpočí, já jsem řekl, že tak máme jako ilustrovat lepšíma případama. Určitě. Tak teda u nás že se zablokovaly ty weby a já bych jenom podotknul, za první republiky se cenzurovalo taky. Ale cenzurovalo se velice selektivně. To znamená, když Rudý právo napsalo, že já nevím něco, tak nezakázali celý Rudý právo navždycky, ale zakázali ten jeden článek a ten začernili. A tady se stalo to, že teda nějaký weby, který jako vlastně nikdo neví, kdo a jak. Jako naprosto protiústavně fakticky. Jako někdo řekl, to je taky demokracie. Dopis, bylo to teda, pokud se nepletu, nějaká centrum hybridních hrozeb nebo nějaká rozvědka nebo někdo, který jakože požádali, navrhli, vlastně nařídili si ten CZ nic myslel a zakázali weby, kde teda byly proruský weby, ale byly tam zároveň nějaký jako takový jako
konzervativně pravicový weby, tuším, že Pravý prostor třeba, který jako nebyl pro ruský, a byly tam různý takový jako agregátory, řekl bych, jako různých jako konspiračních teorií taky. A to zakázali tak jako plošně. Jako. Skvělý nebo Dušek, že jo, který teda šířil jako za mě naprosto teda otevřeně, taky říkám, že podle mě dezinformace nebo debility teda spíš, když byl koronavirus, tak ale prostě Centrum hybridních hrozeb napsalo YouTube, Facebooku, tuším, nebo někomu, a Ulož to, což je pirátský server. A všechny ty weby, včetně toho YouTube, to jako smazali to video. A zase bez soudu, bez nějakého prokázání, že ten člověk opravdu něco jako, že jako lže, nebo jako, v Rusku, jako něco prostě silou. Naprosto hrubou silou, přesně se tohle stalo. Tohle se běžně děje. A pak tady máme samozřejmě takové věci, jako že přesně ten Breton vyhrožuje šéfovi sociální sítě, že to zakážou, pokud on jako nebude dělat, co oni chtějí. Kladu, že se to zhoršuje dost. A jenom si můžu ještě teda k tomu, o čem jste se tady bavili. Já si nemyslím, že problémem jsou algoritmy sociálních sítí. Problémem společnosti, proč je takhle jako v úzovkách rozvrácená, je to, že prostě zmizeli klíčníci k právu na jako šíření názorů. Dřív prostě byly média a když někdo chtěl kontrolovat média, tak stačilo by kontrolovat pár šéfredaktorů zemi a prostě měl kontrolu nad tím. Ano, sen všech komunistů, takzvaná autocenzura, to je dnes sen naší vlády. Superdemokratické. Nic se nezměnilo. Tím, co se šíří mezi lidma za narrativy. Dneska to může dělat každý. Já mám prostě dosah větší než velká část tady novin. Já jako člověk prostě. A mám ho skrz sociální sítě. A prostě proto ty všechny státy se snaží kontrolovat sociální sítě, aby těm kritikům, který jako prostě ty vlády neskutečně iritují, protože jim kazejí tu jejich jako pohádku o tom, jak to dělají všechno skvěle. Kazejí jim ten monopol informace, tak se snaží nějakým způsobem kontrolovat. A já teda vidím, že i ten Telegram je vlastně snaha o tohle to samý. Bez ohledu na to, že můžu klidně souhlasit s tím, že je to šmejt a že se tam opravdu ty kriminální jako aktivity děly a vlastně ze své podstaty to obvinění je relativně jako pravdivý, řekněme. Ale nemyslím si, ale je to zástupné obvinění. Reálný problém, ten důvod je jinde. Jim vadí to, že existuje nějaká síť, že si každý může říkat, co chce a že může proti ním jako brojit vlastně, anebo podporovat něco, co oni nechtějí, aby někdo podporoval. To si myslím, že je ten problém. Tak s tím vlastně nemám problém, ale ten úplně základ je v tom, že vy si myslíte, že ty vlády jako těm občanům chtějí něco vzít. Pokud zůstaneme u české vlády, tak vám garantuju, že to v nejmenším nechce, protože nemůže, technicky nemůže, to technicky vyloučené, nelze. No, to vidíme. Říkali, že to udělala už. Ne vláda, ale stát. Byl to pokyn. Nehájíte vládu, což ta se vymění za 4 roky, tam bude jiná. Já myslím, že uvaží věci jsou dobrý. Můžeme říkat stát. Ale máme tu entitu stát, tak co jsou stát. Ty lidi, kteří mají ten, tak rozdělujeme to na dvě věci. Za prvé, on ten, když o tom přemýšlím, tak on ten váš případ s tou paní Středová nebo odkud vlastně není úplně špatný, protože on se na tom dá krásně ukázat, jestli teda máme svobodu projevu nebo ne. Pokud ta paní kritizovala vládu a jakákoliv ta kritika mohla být, pokud to nebylo vyhrožování násilím, radikalizace, věšení na stromy a podobně, ale bylo to prostě jenom kritika, mě se nelíbí vláda, tak já budu první, kdo si stoupne vedle vás a budu křičet, že ta paní na to má právo. Na tom se shodneme? OK. Pokud ta paní, či se teoreticky nebo kolik jiný, začne vyhrožovat tím, že chce násilně předřít moc, se někoho pověsit, uškvařit, zajet, rozštvrtit, tak to je něco, co je, to je něco, co je protiprávní. A to nechceme, souhlasíme. No to nikdo nerozporuje. No ale potom je trošku problém, když to dělá jako představitel ODS a nic se mu za to neděje, že jo? Ne, pozor. Prase z řeporí, nebo řeporíské prase. Máme vládu zákona, paní komu paní platí, protože všechny, pokud vím, pan Novotný je v podmínce přesně za tohle. Ale už to udělal asi 20krát tý podmínce a jako vlastně... No a vidíte, klasika, já už to udělal 20krát, nic se neděje, že jo? Takže padni komu padni, jo ty vole. Tak tohle je, prosím vás, představitel společnosti Obrana svobody slova Daniel Vávra, abyste to měli doplněné. Ale evidentně soud řekl, že to je špatně a že tím porušuje právo. Pokud vyhrožoval nás, já to nevím, ale znám případ Pavla Novotného, neznám případ té paní, ale znovu, pojďme si tady říct, bez znalosti těch konkrétních případů, že tady máme ty spisy, že kritika vlády je naprosto v pořádku, je to nezbytná součást demokracie. Proto no, jsme v Evropě a ne v Rusku, kde to nemůžete dělat. Už jste v tom Rusku byl, pane Foltýne, a zkusil jste to tedy, že to berete jako naprostý neoddiskutovatelný fakt?
vyžadujete násilím nebo vyžadujete násilí, je to špatně a stát to musí řešit. A naprosto s váma souhlasím. A pokud, super, tak. A pokud nějaký úředník udělal chybu a napsal do toho spisu za kritiku vlády a ne za vyhrožování násilím, udělal chybu a ta paní má být osvobozena. No, to jistě, no, to bude. Jako ta učitelka, víte, že? Co říkala, že není válka v Kyjevě? A soudce to hodil, nebo soudkyně to hodila do koše, jenomže vrchní komunistický prokurátor bývalý, že, tak to vrátil zase do hry. No, tak já myslím, že jako první díl to stačí. Já jsem si, prosím vás, přístup k tomuhle tomu programu, k tomu Echu zaplatil, jo, aby bylo jasno. Jo. Takže si to považuji za svoje právo si to dát sem na svůj kanál.